gól pro mě znamená obrovskou radost a samozřejmě je to něco, co můžu sdílet s fanouškama i se spoluhráčem přímo na tom hřišti. Tak s fotbalem jsem začínal v 7 letech a vlastně můj tatínek mě přivedl do místního klubu, tenkrát to byl ještě TS Sokolky Lešovice. Potom jsem se dostal sem do Opavy ve starších žácích. No a z Opavy vlastně jsem se nasměřoval potom přes vojnu, jsem hrál v Dukle Hranicích, pak jsem se vrátil zpátky tady a byl jsem na různých hostováních v druholigových klubech Třinec a NH Ostrava. No a potom vlastně jsem tady zažil sezonu, kdy jsme vlastně postoupili z druhé ligy zpět do první. No a posledně jsem šel do Baníku Ostrava. První ligový zápas, vlastně to bylo tady na zdejším stadioně a hráli jsme proti Brnu. Můj první ligový gól, jestli si dobře pamatuju, tak jsem dal na hřišti Uherského Hradiště za Baník Ostrava a nakonec jsme tam vyhráli 4-0. Myslím, že z pravé strany Libor Žurek vlastně potáhl celou akci a nacentroval před bránu a hlavou jsem vlastně dával ten svůj první ligový gól. To bylo nějak ke konci té podzimní části a vyhrali jsme tam 3-0, myslím. Já myslím, že to bylo po nějaké rychlém breaku a myslím, že jsem tam, že to byl rychlý break a nějak jsem to zakončil nohou, myslím. První gol za Kuraně, tak to bylo příjemné, protože to bylo hnedka v prvním zápase soutěžním, který jsem tam nastoupil a bylo to proti Lyngby a nakonec jsme tam vyhráli 4-1. Svůj první reprezentační gól jsem dal v San Marinu a vyhráli jsme tam 3-0. Já myslím, že každý z těch malých kluků o tom sní, že jednou se dostat do reprezentace, kde vlastně je vrchol té kariéry a vlastně to je to nejvíc, co vlastně můžeme v tom fotbale dosáhnout tím, že se dostaneme do reprezentace své vlasti. A reprezentace vždycky pro mě znamenala hodně. No. Byla to velká čest.